Nazdar, moje jméno je Antonín Mika a v tomhle videu si ukážeme nový AI nástroj pro odstranění šumu v Camera Raw nebo v Lightroomu. Tak, musím říct, že už bylo docela na čase, protože s tím, co se teď v poslední době objevuje, tak firma Adobe jemně pokulhávala, co se týče nějakých chytřejších nástrojů právě pro redukci šumu. Já jsem si tady připravil 6 různých fotek, v každé té fotce je opravdu hodně šumu, buď zkrátka na místě to nešlo vyfotit jinak, nebo tyhle ty poslední 4 fotky jsem cíleně vyfotil s vysokým ISem a schválně podexponovaně, aby nám tam ten šum schválně ještě vyletěl nahoru. Za tuhle fotku moc děkuju paní Marii, která mi poskytla. Ona mi několikrát říkala, jak se tenhle ten ptáček jmenuje. Já si to za boha nemůžu zapamatovat, pokud náhodou někdo víte, tak když tak v komentářích napište. A jak už jsem říkal, tenhle nástroj se objevil po poslední aktualizaci v Camera Raw anebo v Lightroomu. Já si tady všechny ty fotky označím, mimochodem všechno to jsou ravy, myslím si, že to umí pracovat právě a pouze jenom s ravama, protože když jsem zkoušel třeba s JPEGem, nebo i když jsem zkoušel JPEG nejdřív konvertovat do DNGčka a potom v DNG odevřít Camera Raw a zkusit redukovat ten šum, tak to nefungovalo, takže si myslím, že je to omezený fakt jenom na ty pravý ravy. Kliknu si tady na ikonku odevřít v Camera Raw, pořádně si tady na chocholouše přiblížíme a teď už je jasně vidět, že ten šum tam docela je. Jo, tady je vidět, že to bylo focený s ISem 4000 a to zkrátka udělá svoje. No, obecně redukce šumu se skrývá tady vpravo pod kartou detaily. A objevilo se tady právě tlačítko odstranit šum. Jo, všimněte si, že všechny ty nástroje, které jsou teď takzvaně inteligentní nebo používají nějakou tu umělou inteligenci, tak mají u ikonky takovýhle dvě hvězdičky. To samý má třeba i ten nástroj odebrat. No a my tady máme teď na výběr buď si kliknout tady na to tlačítko, což je ta novinka, a pokud bychom chtěli redukovat šum po staru, tak samozřejmě stále můžeme. Stačí rozkliknout si tady manuální redukci šumu a tady už najdete všechno stejný, jak jste zvyklí. Píšou nám tady u toho, snižte šum pomocí umělé inteligence, výsledek bude uložen jako nový soubor ve formátu DNG. Takže klikám na tlačítko a máme tady náhled po přiblížení, jak to bude vypadat. Zaprvé teda automaticky nám to tady zaškrtlo odstranit šum a míra je defaultně nastavená na 50, já jsem schválně ještě trošku přitvrdil, ať vidíme trochu silnější výsledky. No a když se chceme podívat, jak to vypadalo předtím a jak potom, tak stačí kliknout myší do obrazu a podržet. A jakmile držím tlačítko myši, tak to ukazuje, jak to vypadalo předtím a když tlačítko myši pustím, tak mi to ukáže, jak to bude vypadat potom. Jo, tohle je jenom náhled, takže já si tady můžu podívat na jakoukoliv výseč a takhle kliknutím se můžu mrknout, jak to vypadalo předtím a jak to bude vypadat potom. Kliknu na tlačítko vylepšit a Photoshop teď bude počítat. Vlastně právě teď nějakým způsobem zpracovává ten šum, odstraňuje toho z té fotky a zároveň nám potom vytvoří ten nový soubor DNG. Jediná zásadní nevýhoda tohohle nástroje je, že zkrátka pokud nemáte nějakou opravdu hodně dobrou grafickou kartu, tak se na ten výsledek budete muset klidně i pár minut počkat. Musím říct, že větráky mýho počítače to vůbec nešetří. Tak, máme hotovo. Vytvořil se nám hned tady pod originální fotkou nový soubor .dng a tam už je zredukovaný ten šum. Tady v tom prostředí Camera Raw to ještě porovnávat nebudem, potom si to všechno odevřu do Photoshopu, aby jsme to viděli všechno vedle sebe a já teď jednoduše každou tu fotku označím a všem tímhletím způsobem odstraním ten šum. A aby jsme tu půl hodiny neseděli a nekoukali, tak si to trošku zrychlíme. Tak to by bylo. U každé fotky se nám vytvořila kopie s redukovaným šumem. Já to teď ještě jenom trošku projedu a maličko si upravíme nějaký světla a stíny, aby až to odevřeme ve Photoshopu, tak aby to aspoň trošku nějak vypadalo, nebo schválně třeba tady na té fotce hodně prosvětlím stíny, kde právě toho šumu je hodně, tak aby jsme to jako ještě vypíchli. Kliknu na tlačítko hotovo. A teď jednoduše do Photoshopu odevřu jednotlivé fotky a do vrstev na dně přidám tu variantu s redukcí šumu, aby jsme to mohli krásně porovnat.
Mimochodem, odstraňování šumu z těch 6 fotek na mým počítači trvalo zhruba 10 minut, takže nějak takhle a s tím byste asi taky mohli počítat. Tak, teď se na všechny ty fotky podíváme a pořádně si to srovnáme, jak to vypadalo předtím a jak to vypadalo potom. Mám označenou ve vrstvách tu vrstvu, která je ve stavu předtím a jednoduše stačí, když zmačknu zkratku Ctrl a čárka a tím se mi aktivní vrstva skryje a zase zobrazí. No, já jsem s výsledkem docela spokojený. Jo, když se podíváme třeba tady na to oko, tak tam bylo toho šumu nejvíc, protože nebo je tam toho šumu hodně, jelikož je to tmavý místo a ve stínech bývá šumu víc. S tím se to vypořádalo slušně. Když se podíváme na strukturu peří, jak to vypadalo předtím, jak potom třeba tady na tom břiše. Jo, tady na tom břiše je toho šumu opravdu hodně. A takhle to vypadalo potom. Tady je ta umělá inteligence hodně znát, protože nám v podstatě znova nakreslila strukturu toho peří, což je fascinující. Jo, tohle by ten starý nástroj rozhodně nedokázal. A všimněte si, že kromě toho, že to dokreslí tu strukturu, tak jsem vypozoroval, že ono to dokonce přidá i barvy. Jo, protože když se fotí na vysoký ISO, a je tam hodně šumu, tak teda kromě toho, že je tam hodně šumu a ztrácí se právě nějaká ta struktura a všechno, tak tomu i hodně vyblednou barvy. A jo, teď je to krásně vidět, tady je v podstatě jednolitá barva nějaká rozplyzlá a teď když si dáme redukci toho šumu, tak najednou tady ve stínech nám to dalo trošku fialový, tady nám to dalo sytější červený. Jo, úplně nám to tu fotku ještě zároveň obarvilo, což je fakt super. Když se podíváme třeba sem, tak tady je trošku vidět, jo, taková ta maličká rozplyzlost, která hold ještě pořád existuje, když se odstraňuje ten šum, že to vypadá trošku, jako by to bylo namalovaný. Jo, takhle to vypadalo předtím, takhle to vypadá potom. Maličko to tak jako uhladí ty jednotlivý pírka, ale jako s výsledkem v téhle variantě fotky jsem dost spokojený. Tak pojďme dál. Tady máme nějakýho leguána, pravděpodobně. Takhle to vypadalo předtím a takhle potom. Tady se mi úplně nepodařilo zaostřit správně na oko, takže se podíváme spíš tady sem na ty šupiny. A tady je opět krásně vidět, že nám to přidalo zase nějaký barvy. Jo, tady kromě toho, že tady máme spoustu šumu, tak je to takový šedivý, bez barev. Nebál bych se použít až výraz, že je to vyblité. A takhle to vypadá potom. Jo, když mačkám Ctrl čárka, tak je vidět, že tady v těch spárách nám to přidalo jakoby sytější barvy do těch stínů. Jo, tu strukturu to zachovává fakt pěkně. Zkusíme si ještě přiblížit třeba tady na ty šupiny. To je taky fajn, to je rozmazaný schválně, protože to je mimo hloubku ostrosti, takže to je jakoby v pořádku. A třeba tady u toho dřeva je to taky krásně vidět. Jo, takhle to vypadalo předtím, takhle potom. Tak jdeme na ukázku číslo 3. Tady jsem chtěl vyzkoušet, jak se to vypořádá s textem. Jo, jestli to dokáže zadržet nějaký ostrý hrany toho fontu. Já teda bych ideálně měl přiblížit někam, kde jsem přesně zaostřil, což je tady. Tak a takhle to vypadalo předtím a takhle potom. Tady jsem si všimnul fascinující věci a to, že ono to simuluje chromatickou aberaci. Maličko to tak vypadá. Jo, že tomu písmu z levé strany to dalo takovou azurovou a z pravé strany to dalo takovou tu oranžovou až purpurovou. Ještě zkusím přiblížit tady na stránky. Takhle to vypadalo předtím, takhle potom. Jakoby něco se tam v těch stránkách snaží zachovat, samozřejmě není to úplně ideální, zase je to takový maličko rozplyzlý, ale teda na to, jak to vypadalo předtím, tak si myslím, že si s tím poradil opravdu dobře. No a samozřejmě, pokud tam má nějakou vyloženě kontrastní hranu, jako třeba tady hranu té knížky, tak to zpravidla tyhle nástroje umí dobře, takže tady máme ostrou hranu i po odebrání toho šumu, což je v pořádku. Poslední 3 fotky už jsou trošku extrém, protože tady jsem schválně nastavil ISO nějakých 12 000 a ještě jsem to podexponoval, takže jsem to musel zesvětlovat. A mrknem třeba, třeba tady. Tady je to prakticky nepoužitelný a když se podíváme, jak to vypadalo, jak to vypadá upravený. OK. Tak toto je docela impozantní.
Kromě toho, že to umí udržet tu strukturu, tak mě vážně fascinuje, že to dokáže i zpátky obarvit ty věci, co mají být barevný. Jo, a dokonce tady v tom šumu je trošku vidět, že ta červená jakoby prosákla trochu dolů, tady je to taky takový jako rozmazaný. A když se podíváme, jak to upravil, tak on vyloženě tu červenou nechal pouze tady uvnitř, tam, kde ta červená má být, a ještě ji zesílil. Tohle žádným jiným způsobem by člověk jako úplně neudělal, si myslím. Mrknem tady trošku z větší dálky, takhle to vypadalo předtím a takhle potom. Tady jsem si všiml, že u téhle hvězdičky se barevně netrefil, jo, ty hvězdičky mají být všechny stejně šedivý a tady je zelená, takže není to úplně perfektní. No ale ještě si schválně přiblížíme vyloženě jenom na nějaký vzorek té látky. Takhle to vypadalo předtím a takhle potom. Jo, zase je vidět, že to už je trošku rozplyzlý, ono mělo by to být naprosto rovný čárky skrz tu textilii a je vidět, že to trošku někde zahýbá, někde je to takový jako rozbořený, ale i tak je docela dobrý, že to vůbec nějakou tu strukturu, nějaký ty čárky zachovalo, nebo respektive asi, že to zpětně znova nakreslilo podle nějaký té analýzy té umělé inteligence, s kterou to pracuje. Jo, tady už má být kostičkovaná ta látka a je vidět, že po odstranění toho šumu tam jsou takový plochý díry, takže není to dokonalý samozřejmě. Nicméně, když si porovnáme, jak to vypadalo předtím a jak potom, tak si myslím, že to je fakt docela dobrý. Tady jsem šel ještě úplně do extrému, protože tohle jsem podexponoval ještě o něco víc. Ale tak se podíváme, mrkneme se třeba tady na tušky, jo, to je prakticky nepoužitelný a takhle to vypadalo potom. Tady je zase krásně vidět, jak nám to ten obraz i dobarvuje. A mrkneme se ještě někam jinam, třeba tady na krtka a takhle to vypadalo předtím a takhle potom. No, a tohle není špatný, tohle se mu dost povedlo. To skoro vypadá, jako kdyby to vědělo, jak vypadá krtek a správně mu nabarvilo červený nos a ruce a nohy mu to správně nabarvilo na růžovo. A pak třeba ještě zabrousíme tady na tyhle dvě hry a takhle to vypadalo potom. Ono to dokonce tady v té mezeře našlo nějakou červenou barvu, která tam absolutně není vidět v tom šumu. Já se budu muset potom jít podívat do obýváku, jestli tam ta červená barva fakt je, protože mě to opravdu moc zajímá, jestli to trefil správně. Jinak tohle už jsou opravdu extrémy, jo? Když vy budete fotit i na nějaký vyšší ISO, tak až takhle moc šumu tam mít nebudete. Já jsem schválně chtěl tuhle novou funkci otestovat úplně do morku kostí. Tak jdeme na poslední fotku. Tohodle nějak si zvlášť nevšímejte, já jsem si tady zkrátka zatáhl závěsy a udělal jsem si selfiečko, jenom abych zjistil, jak to reaguje na lidský obličej. A opět mě to velmi příjemně překvapilo. Jako drží to ostrý hrany brýlí, to je jasný, to tyhle ty nástroje celkem umí, ale když se podíváme třeba i na řasy nebo na chlupy, jako jasně, je tam vidět taková ta rozplyzlost, ale není to taková ta stará rozplyzlost, ta, co tam byla původně. Je vidět, že tam opravdu hodně dokresluje ta umělá inteligence to, co tam má být v podstatě. Zkusíme si ještě přiblížit tady na vlasy. Takhle to vypadalo předtím, takhle potom. No a tady, jak to je už ten extrém, jak tam je toho šumu opravdu hodně, tak tady začíná být patrný, že to trošku vypadá jako nakreslený. Jo, jsou tam takový ty, maličko to vypadá jako olejová malba, kdybyste tam na to aplikovali takový ten filtr. A mrknem ještě, jak vypadají rty. Tady je ta olejová malba v uvozovkách taky hodně vidět, ale jinak stále jsem fascinován, jako fakt to není vůbec špatný. A já jsem moc rád, že Adobe konečně nějaký takovýhle nástroj pro chytřejší redukci šumu vyrobilo, protože hodně dlouhou dobu pokulhávalo oproti konkurenci. A super, jako tohle to budu určitě používat. A ještě se mrknem, jak ta úprava vypadá v širším náhledu, takže takhle to vypadalo předtím a takhle potom. Jo, nevím, jestli na tom videu je to vidět, doufám, že jo, ale já tady u sebe na monitoru vidím poměrně radikální zlepšení kontrastu, jo, že stíny jsou tmavší, světlé plochy jsou bez šumu, všechno vypadá prakticky úplně skvěle ostrý.
Tak, pardon, že jste museli takhle zblízka koukat na můj ksicht, já to zase oddálím, takže vidíte můj ksicht stále, ale o trošku menší. No nicméně, mluvil jsem o tom, že tyhle funkce už existují docela dlouhou dobu. Velký konkurent je například Topaz AI Denoise, nějak takhle se to jmenuje. Myslím, že Nik Collection taky teďko vyrobil nějakou novou věc na redukci šumu. Koukal jsem se na různý videa, kde to ostatní lidi porovnávali s těmahle jinýma nástrojema a musím říct, že tenhle novej inteligentní nástroj pro redukci šumu, co je ve Photoshopu, nebo respektive co je tady v Camera Raw a co je v Lightroomu, tak mi z toho všeho vycházel nejlíp. Jo, že umí o trošku líp zachovat tu strukturu, umí o trošku líp vrátit tam zpátky tu barevnost a ten kontrast, takže já jsem nadšený. A to je z tohohle videa už opravdu všechno. Já vám děkuju za pozornost a zase někdy u dalších videí. Photoshopu zdar.